On je znám ve světě jako neuroradiolog, který se podílel na vývoji metodiky karotických angioplastik. A od té doby, hlavně pak v 90. a v minulých 10 letech, se navzájem navštěvujeme ve svých pracovištích v New Yorku, já v Hradci Králové. Když bych měl říct, čím je pro mě, jak bych řekl, jako člověk zásadní, tak si myslím, že jeho pohled na medicínu i na svět je velmi střízlivý, mnohdy až kritický. A myslím si, že by velmi dobře zapadl do společnosti, kterou založil Saturnin, která má uvádět věci na pravou míru. Dostalo se mi té cti, že můžu blahopřát profesoru Jiřímu Vítkovi k jeho nynější poslední poctě. On má řadu profesí, tam je ta specializace trošku jiná ve Spojených státech, ale každopádně v první řadě radiolog a intervenční radiolog. Se zkušenostmi více než 50 letými s tím, že publikoval 75 významných prací, které obohatily naši medicínu a speciálně radiologii a intervenční radiologii. Jirka Vítek ve Spojených státech známý jako J.J. Vítek. Je jeden z mála českých lékařů, kteří, troufám si říct, změnili medicínu nebo aspoň jejich část. Já jsem ho poprvé potkal v roce 1984 v Birminghamu v Alabámě, překvapivě nikoli v nemocnici, ale v jeho domě, kde jsme hráli mariáž. U toho ale samozřejmě nezůstalo. Podíval jsem se na jeho oddělení, byl jsem seznámen s metodami, které on používá, a už v té době se začínala vyvíjat metoda léčby zúžení karotidy neboli krkavice pomocí implantace stentů. Nakonec se tato metoda stala rutinní a používá se prakticky v celé Evropě a ve Spojených státech k léčbě vybraných pacientů, kteří buď nemohou nebo nechtějí mít operaci chirurgickou na odstranění zúžení krkavice pomocí skalpelu. Ono se zdá, že to je jednoduché. Člověk dostane nápad, realizuje ho a metoda je na světě. To je samozřejmě pravda, ale je mnohem složitější potom aplikovat tak, že je použitelná pro klinickou praxi. To všechno se díky velkému úsilí Jirky Vítka a jeho spolupracovníků podařilo, takže tato metoda je nejenom vynález, který je zajímavý, ale je to vynález, který se rozšířil po celém světě a díky němu se tak léčí tisíce a možná desetitisíce pacientů ročně. Jirko, jsem rád, že ti mohu poblahopřát a jsem přesvědčen, že cena neuronti víc než právě patří.